안녕하세요, 여러분. 저는 체코 사람 낸시입니다. 그리고 오늘은 우리가 안녕하세요, 감사합니다, 네, 아니요, 그리고 안녕히 가세요 배울 거예요. 시작 가자. 안녕하세요. Když se člověk učí nové jazyky, tak se kromě nadávek jako první většinou naučí, jak se řekne dobrý den nebo ahoj a podobně. Takže tady máme první slovíčko v korejštině. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo neboli dobrý den je pravděpodobně ten nejběžnější pozdrav, jaký se v korejštině používá. Annyeonghaseyo se nám skládá ze dvou částí. Annyeong a haseyo. Annyeong bychom přeložili jako zdraví, být ve zdraví nebo být v dobrém stavu, blahobyt, něco v tomhle smyslu. A haseyo je od slovesa hashida, což je formální tvar slovesa hada, což znamená dělat. A mimochodem hada je pravděpodobně to nejvíc používanější sloveso, na jaké v korejštině narazíte. Protože v korejštině se slovesa často skládají takto. Kongbu, studium, hada, dělat, kongbu, hada, studovat. Nure, zpěv, píseň, hada, dělat. Nure hada, zpívat. Undong, cvičení, hada, dělat. Undong hada, cvičit. Takže hada si klidně už můžete taky zapamatovat, pokud chcete. Ale každopádně vrátím se zpět. Annyeonghaseyo, dobrý den. Jelikož je to ten nejběžnější pozdrav, tak se do češtiny automaticky překládá jako dobrý den. Ale dneska, když jsem se nad tím tak zamyslela, jelikož je to annyeong, jako to být v dobrém stavu nebo ve zdraví a podobně, a haseyo, dělat, tak mi došlo, že by se to do češtiny dalo dost dobře i přeložit jako buďte zdraví, jelikož to je taky pozdrav, ale není tak používaný jako dobrý den, takže annyeonghaseyo, dobrý den. Co se výslovnosti týče, já se zatím nepovažuji za profíka rozhodně, ale mělo by to snad znít nějak takhle. Annyeonghaseyo. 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 Jak se řekne děkuji? Na to se mě už taky spousta lidí tady ve Skotsku ptalo, jak se v češtině řekne děkuji. To je taky většinou to nejčastější slovíčko, které učím ostatní. A v korejštině je to kamsahamnida. Co jsem tak vypozorovala, tak v korejštině se dá všemožnými způsoby vyjádřit vděk, ale kamsahamnida určitě patří těm nejvíc běžnějším. Kamsahamnida. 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 Kamsahamnida se nám znovu skládá ze dvou slovíček. Kamsa, což znamená vděk. A hapnida je znovu od slovesa hada, dělat. Jenom je to jiný tvar slovesa než haseyo. Kamsahamnida. Čím víc to vyslovuju, tak pochybuju, jestli to říkám správně. Kamsahamnida. Tak a teď přichází ta část, která Čechům může občas trošku poplést hlavy, protože ano, se v korejštině řekne ne. Ale dá se to dobře rozlišit, pokud si dáte trošku záležet na té výslovnosti. Protože když uslyšíte Korejce mluvit, tak si možná povšimnete, že oni to ne říkají, jako když Čech říká ne, ale má u toho rýmu. De. De. Je tam takový ten malý náznak na to d. D. Malinko. D. D. A ne se v korejštině řekne aniyo. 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 D. Aniyo. Tady potom ještě v učebnici upozorňují na jednu takovou věc, která je nejspíš matoucí hlavně pro anglicky mluvící lidi, ale pro Čechy si myslím, že to nebude zas tak složitý. Je tady jednoduchá ukázka, když se vás někdo ptá, máte rád kávu? Pochopitelně máte rád kávu, řeknete buď ano nebo ne. Ale když se vás potom v korejštině zeptají, vy nemáte rád kávu? A vy chcete odpovědět, že ji máte rádi, tak řeknete, ne, já mám rád kávu. Což dává smysl?
Vy nemáte rád kávu? Ne, já mám rád kávu. A potom, když chcete přitakat, že ji nemáte rádi, tak v češtině... Co se řekne v češtině? Vy nemáte rád kávu? Ne, nemám. Asi, bych řekla já, kdybych ji neměla ráda. Jenže já kávu miluju, takže to se mně nestane. Vy nemáte rád kávu? Ne, nemám rád kávu. Ale v korejštině byste měli říct ano, nemám rád kávu. Protože kdybyste řekli ne, nemám rád kávu v korejštině, tak je to asi zmate. Takže. Takže to je jenom taková maličká věc, na kterou je třeba myslet občas. Vy nemáte rád kávu? Ano, nemám. De, however, to korejské ano, de, se dá využívat i ještě ve více významech. Například je tady význam, kdy se de hodně používá jako takovýto doplňkový slovíčko během konverzací. Asi jako my v češtině máme no, no, no a dál, no. Znovu je tady ukázka, tak to jenom přeložím. Víš, včera jsem si koupil knížku, de, a opravdu se mi líbí, de, ale je trošku drahá, de, stála mě $100, de, tak jsem zaplatil svou kreditní kartou. Ne, ne. Ale i přesto se mi hrozně líbí, protože ta učebnice je od blablablablá. Ne, ne. Názorná ukázka toho je, jak se taky využívá de. A de se taky hodně využívá, když na vás někdo mluví a vy mu nerozumíte a chcete říct prosím, pardon, cože? Tak stačí říct jenom de. A pak nám tady ještě píšou, že s de se hodně používá slovíčko Maďajo. Maďajo. Což znamená, to je správně. Nebo přesně tak. Je to tak. De Maďajo se hodně používá, když chcete zdůraznit, že s někým souhlasíte, než kdybyste říkali jenom samotné de, což může zároveň znamenat i aha a chápu a podobně. Takže jak se řekne dobrý den, to už víme, tak ještě třeba se naučit, jak se řekne naschledanou. A v korejštině máme dva tvary, jak říct naschledanou. Annyeonghi gaseyo, nebo annyeonghi gaseyo. Annyeonghi gaseyo, annyeonghi gaseyo. A ten rozdíl mezi tím je, že záleží, jestli říkáte naschledanou někomu, kdo odchází, anebo jestli jste to vy, kdo odchází. Jo, rozdíl je samozřejmě v těch koncovkách kaseyo a kaseyo. Kaseyo je od slovesa kashida. Kashida je formální tvar slovesa kada, což znamená jít. A kieseyo je od slovesa kieshida, což je formální tvar slovesa itta, což znamená být nebo mít. Takže když říkáte naschledanou někomu, kdo odchází, tak použijete annyeonghi gaseyo, čímž mu říkáte běžte ve zdraví. Kaseyo, běžte, čau. A annyeonghi gaseyo byste použili, pokud odcházíte vy a ten člověk zůstává na místě. Annyeonghi gaseyo, to je kieshida, znamená být, takže mu říkáte buďte ve zdraví, zůstaňte ve zdraví, čau a já půjdu. Annyeonghi gaseyo, annyeonghi gaseyo. Tohle nevím, jestli pomáhá. Annyeonghi gaseyo, člověku, který odchází, a annyeonghi gaseyo, když odcházíte vy. A pokud je situace, že odcházíte oba dva, že se rozcházíte, tak použijete znovu annyeonghi gaseyo. Běžte ve zdraví, čau čau. Tak, to bude pro dnešní malou mini lekci vše. Doufám, že byla aspoň trošku užitečná, trošku zábavná. Klidně mi napište do komentářů, jestli se vám to líbilo, jak se vám to líbilo, jestli by vám to vyhovovalo jinak, nebo jestli máte nějaké nápady, co udělat lépe a podobně. Hlavně myslete prosím na to, že jsem sama stále začátečník, já se stále ještě učím, učím se něco málo přes rok teprve. A jenom s vámi sdílím ty informace, které už znám. Takže je dost možný, že pokud ty lekce budu dělat dále, takže asi
jsem tam možná řeknu nějakou chybičku nebo že se v něčem spletu, ale budu se snažit, abych to potom v dalších lekcích napravila nebo na to upozornila a podobně. Zkrátka se můžeme učit spolu. Nejsem profesionální učitel, nikdy jsem neučila nic, ale řekla jsem si, že to, za tu zkoušku to stojí a hlavně pro mě to bude dobrý procvičování, když si všechno takhle zopáknu úplně od začátku, protože upřímně, když se zpětně podívám na některé lekce, tak si z toho nepamatuju už skoro nic. Takže budu jenom ráda, když to s někým budu takhle moc sdílet, čím si to víc procvičím a dost možná tím i někomu z vás pomůžu, což bude ještě lepší. Takže mi napište, co si myslíte. A já se s vámi uvidím příště s další malou lekcí se začátečníkem. Jorobun, čok malkam sámni dák, niko, taume mannajo. Bye bye, annyeong.